řadě bych vám všem chtěl popřát krásného Silvestra. A v první polovině tohoto videa se podíváme na pyrotechniku, kterou jsem si koupil na oslavu přelomu roku 2018-2019. A v druhé polovině tohoto videa budou, řekněme, nějaké neuvedené záběry, či nějaké projekty, které jsem nikdy takto nenatáčel přímo. Takže berte to jako nějaký další díl Backstage 64 a já vám tady pak někde dám časový údaj, kdy začínají neuvedené záběry, abyste mohli v případě nezájmu přeskočit čas pyrotechnikou. Mám jí trošku méně, než jsem jí měl loni, takže toto video bude trošku kratší. Opět bych rád zopakoval kategorie nebezpečnosti, do kterých se pyrotechnika dělí. Takže máme celkem 4 kategorie. První je kategorie F1 a ta je prodejná od 15 let a jsou tam nějaké bouchací kuličky, nějaké ty rotující včeličky a takové věci. Pak máme kategorii F2, ta je prodejná od 18 let a tam už jsou pak petardy, římské svíce, nějaké menší kompakty a větší rotující předměty, případně ty metrové dlouhé prskavky. Kategorie F3 je prodejná od 21 let a tam už jsou pak více nebezpečné věci, tam už jsou nějaké kulové pumy, které už se musí odpalovat v moždíře. Pak tam jsou hodně velké petardy a dělobuchy. A jak jsem říkal, je prodejná od 21 let. Poslední F4, tam už jsou ty největší pyrotechnické výrobky, co do množství pyrotechnické slože. A tam už potřebujete speciální průkaz odpalovače ohňostrojů, který mimochodem stojí 15 000. Poslední teoretická věc, kterou bych chtěl říct, tak je, že zábavní pyrotechnika až tak nebezpečná není. Nicméně, co ji dělá nebezpečnou, tak je kombinace s alkoholem. Samozřejmě, když se lidi ožerou a pak pouští rakety z různých tělesných otvorů, tak to nemůže dopadnout dobře. Ovšem na každé krabičce pyrotechniky máte nalepený návod použití a tam máte přímo napsané, že máte být střízlivý při jejich odpalování. Takže už se jdem podívat na to, co jsem si koupil já, letos toho není tolik jak loni. Takže mám tady takto nějaké petardy Megabomb XXL. Štěrchá to, takže tam asi bude nějaký efekt, že to třeba se rozprskne po výbuchu. Že to nebude jen petarda, která udělá ránu, nicméně jsou tady dvě balení po 6, takže celkem 12. A to balení vypadá nějak takto. Pak tady mám nějaké malé petardy, které neznám, ty jsem dostal jako dárek od společnosti, kde jsem to objednával. Takže to balení vypadá nějak takto. Pak tady mám dva balíčky malých dumbumek, jsou ještě v kategorii F2. Nicméně známo, že dumbumky dělají největší ránu. Takže když to tady otevřu, což se mi teď asi nepodaří, tak jsou opravdu jenom takhle malý, ale ránu dělají větší než třeba piráti. Takže tím moje zásoba petard končí, opravdu toho nemám letos tolik jako loni. A tady další věc, kterou mám, tak je Super Etna, což jsou vulkány. A to funguje tak, že se tento, řekněme, jehlan nebo kužel položí na zem a zapálí se špička a pak z něj lítají jiskry. Bohužel je to extrémně krátký efekt, netrvá to moc dlouho tady ty malý, nicméně a i tak to za to stojí. Tak tady mám samozřejmě moje oblíbené římanky z Lidlu. Ty mám rád, protože jsou extrémně levný. Tady těch 10 kusů stojí asi 70 korun. A v každé 20 ran. A dají se koupit i po trojicích. Nicméně ty tři stojí taky 70 korun. Ale jediný přídavný efekt tam je ten, že v průběhu letu ten daný projektil prská. Poslední, co mám, tak je tento balíček raket. Jsou výrazně menší než loni. A je jich tam docela dost. A jsou od Klaska. Měl by mít teoreticky nějaký efekt na konci. Takže samozřejmě raketu dávám do stojánku nebo do přibalené plastové trubky, pokud tam je, aby byl start bezpečný, určitě nezapíchujeme do země a ani nedržíme v ruce či v puse nebo tak. Opravdu ožralové jsou schopni vymyslet různé věci. Takže já vám znovu přeju hodně štěstí do nového roku a přežijte to pokud možno se všema prstama. A nezapomeňte na to, že nejdřív odpalit pyrotechniku a pak až požívat alkohol. V opačném pořadí je to extrémně nebezpečný.